Σε μενού, ε. Κανή. Να στα καμώ. Je hodný, je agresivní nebo je hodně vystrašený? Já se klidně cvaknu a vylezu tam za ním, jestli to víš, že půjdu dýřkama, když se mu vyspouští. Nebo jestli mě chytíš za opasek třeba jenom. Neboj se. Neboj se. To musíme stejně vzít. Chcete pojedat k šíry, ale ty asi nenavíš. Išo, pojď s náma dolů. Ty bambulo. No jo, prosím. Prosím. To já řešit nevím.